Dobrý den, jmenuji se Gabriela Premusová a ráda bych vás přivítala v seriálu Krásná od hlavy až k patě. A tento díl číslo 1 právě budeme povídat o oblasti hlavy a partii krku. Říkáte si, co to má co společného s oblečením, protože partie hlavy, no dobře, nějaké šátky můžeme si tam dát, že jo, nějaké klobouky. No všechno si ukážeme, každopádně budeme se bavit o doplňcích obecně. Protože většina z vás, ať už jste velikost 34, anebo jste velikost 48, máte krásnou tvář. Tvář, oči bývají to nejkrásnější na té ženě obecně. Takže když se o sebe staráte, upravujete si vlasy, umíte si zlehka nalíčit rty, anebo prostě necháte jenom zářit vaše oči, tak máte vyhráno takzvaně. A teď si říkáte, jako, a co s tím budeme dělat s tím oblečením. Velmi důležitá záležitost, protože ženy třeba trpí pocitem, že mají větší zadeček nebo třeba bříško a řeší pořád ty partie a soustředí pozornost právě tam. Je to špatně. Pojďme stáhnout pozornost někam úplně jinam. Rtěnka a výrazné náušnice stačí k tomu, abyste se celou dobu dívali právě tam, kam já chci, abyste se dívali. Je to takové malé tajemství, takové malé kouzlo. Takže stačí vysací náušnice a už se budete dívat vlastně na tuto partii tam, kam já chci, abyste se dívali. A nikdo už si nevšimne, že jsem přibrala třeba 5 kilo a mám bříško nebo zadeček. Takže to jsou takové mimikry, které si teď ukážeme v praxi na malém videu. A to jsme využili opravdu ani na 1% toho, co třeba my máme v nabídce u nás na prodejně. Každopádně mně nejde o to, abyste si vybrali tady z toho, ale abyste začali trošičku uvažovat nad tím, že i náušnice mohou měnit to, jak působíte. Já mám třeba teď aktuálně nehýbací náušnice, velmi distingované, minimalistické a kruhové. To znamená čisté a puristické. Jakmile se náušnice hýbají, je v tom více pohybu, více sexy pílu. To jste si možná nikdy neuvědomili, ale je to tak, protože ten pohyb pak přitahuje pozornost a dělá tady určité energetické vibrace, takže funguje to hodně zajímavě. A čím jsou teda větší, tím samozřejmě je to lákavější. Tím nechci říct, že byste měli skončit u těch velkých, ale je někdy fajn si to vyzkoušet. Zvlášť vy, co máte třeba dlouhé vlasy, tak je velmi krásné, když se vám tam různě ty dlouhé náušnice jako proplétají. Je to takové jako hodně ženské. Takže když si chcete přidat takové té živočišnosti a připoutat pozornost nahoru k obličeji, tak volte opravdu náušnice, které jsou výraznější. Jestliže pracujete třeba v práci, kde potřebujete působit nějakým způsobem, to znamená třeba i distingovaně a ostře, tak pak jsou lepší náušnice, které se právě nehýbou a neodpoutávají tak pozornost od toho třeba, co říkáte a tak dále na ty lalučky. To jsou takové malé tipy, triky, jak pracovat s náušnicemi, každopádně mohou vám pomoct i zdůraznit barvu očí, to jste si jistě všimli i na mě, anebo se spojí s rtěnkou a vytvoří vlastně takový krásný koncept. Stále mám na sobě černý overall záměrně, protože vidíte, že tady ten doplněk definuje styl od takových třásňových a 20. 30. léta až po elegantní model. Některé byly romantické, některé byly ležérní, některé byly jemňounké a některé byly velké. Takže i tak to vnímejte, že ta náušnice, kterou máte v uchu, vlastně vytváří styl, který potom prezentujete světu. A overall v černé barvě může být jako plátno pro ty doplňky, kterými můžete dotvořit jednoduchý outfit. Takže když si netroufáte ještě třeba měnit oblečení, tak klidně začněte právě náušnicemi a začněte si hrát s jedním prvkem, který budete zkoušet. Protože těch stylů a možností je skutečně nepřeberné množství. Mně jde spíše o to, abyste si uvědomili, jakou moc mají náušnice, jakou moc má rtěnka, jakou moc má se třeba udělat řasy k tomu, aby jsme odpoutali pozornost od kotníku, od všeho
co nechceme, k tomu obličej. A co teda klobouky? Být přitažlivá je tak snadné, stačí spojit vnitřní svět s tím venkovním. A klobouk patří k nějaké definici, opět máme něco na hlavě, takže je velký rozdíl, jestliže si dáme třeba sportovní čepici, a nebo kulicha, když je zima, a nebo teda takový tu lady klobouk. I tvar toho klobouku definuje ten zbytek, takže tady vidíme trošičku elegance, čistoty. Zvolila jsem i náhrdelník ve stylu Coco Chanel právě tak, aby umocnil tu eleganci. A to neznamená, milé ženy, že si musíte na nožky dát lodičky, ale můžete si dát klidně cuklíky a běhat za dětmi. I takto se to dá, jenom naslouchejte svému vnitřnímu já, tomu, co vám říká, v čem je vám dobře. Ale na to, abyste to dobře rozpoznali, je super si vyzkoušet různé styly v tom obchodě a nechat se opravdu obléci do různých možností a skrze doplňky to ucítíte asi úplně nejrychleji. Takže tady máme model do elegance. Tak a změna. Úplně jiný klobouk, úplně z jiného světa. A teď si představte, že ta žena, která je vevnitř elegantní, si pořídí něco takového, protože to viděla v časopise a tak dále. Takže základem je zkoušet a poslouchat to, co vám říká vnitřní já. To znamená to, jak reaguje ten vnitřek. Ne vaše kamarádka, ne vaše maminka a tak dále. První rada, kterou vám mohu dát v rámci těch doplňků a v rámci právě oblasti hlavy je, prosím vás, jiné hlavy nechte doma. To znamená kamarády, kamarádky, maminky, dobré rádce a podobně. A nechci to říkat, ale je to tak. Dejte si pozor i na prodavače a prodavačky, které chtějí prodat za každou cenu. U nás je to zakázané, u nás opravdu ženy, které u nás pracují, musí prodávat tak, aby souzněly s tím zákazníkem a někdy vám i řeknou, že prostě nemají to, co hledáte, nebo nejde to skloubit. Máme trošku jiný třeba styl, než hledá ta žena a tak dále, nebo než jste se dobrali k tomu, co je. Tak jenom, abyste věděli, že opravdu dávejte si na to pozor. Běžte vy sama za sebe a zkuste si takhle na hlavu prostě třeba toto, anebo ten elegantní a uvidíte, co je pro vás lepší, nebo zkuste opravdu sportovní záležitosti, no anebo pojďte do něčeho úplně jiného. Šátek je další výbornou pomůckou, jak upoutat pozornost k obličeji, to znamená k oblasti hlavy a krku. Můžete ho vázat asi na tisíc možností, každopádně my si ukazujeme u vás v hlavě. Skvělé je, pokud máte dlouhé vlasy a můžete si třeba, jako když si dáte gumičku, tak ovázat ten šátek ještě kolem té gumičky, to vypadá nádherně a můžete mít na sobě úplně obyčejný outfit, úplně obyčejné záležitosti, ale ten šátek ve vlasech udělá prostě to wow. Ten efekt, kdy najednou, a když to povlává, zafouká vítr, tak zase opět jsme u toho být přitažlivá. Dělat věci trošku jinak, než jste byli zvyklé. Dělat věci prostě tak, aby byly hravé, zajímavé. A myslím si, že kousek hravosti v ženách je vlastně velmi přitažlivý. No a my už se chýlíme ke konci tohoto dílu, takže já vám děkuji za pozornost. Děkuji, že jste takhle nahlédli pod pokličku našeho seriálu Krásná od hlavy až k patě. Jestliže nás nemáte ještě dost, tak nás určitě najdete na YouTube Moda bez mula, La Gabriela, to jsme my. Já vám vřele děkuji za to, že sledujete tady tento náš podcast Krásná od hlavy až k patě. No a příští díl vám slibuji, že už se dostáváme pomalu, ale jistě k tomu tělu dál, až teda nakonec skončíme úplně u těch nohou, u těch pat, u těch bot v podstatě. Mějte se krásně. Naschledanou.